Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, ať nás posloucháte na našem streamu Svobodného vysílače anebo na případně YouTubeovém kanále. V obou případech vás zdravím a vítám vás při našich pravidelných programech. Ukončit současný systém zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými lidmi je jednou z priorit SPD. Tento systém drží při životě doslova všechny strany, které byly součástí polistopadových vlád. Jde o masivní zneužívání systému dávek, zde konkrétně systému pomoci v hmotné nouzi. Jak chce SPD zatočit s jeho zneužíváním a jakou bude mít podporu u koaličních stran a hnutí, které zaujaly k návrhu neutrální stanovisko? Platí paušální tvrzení o tom, že kdo chce pracovat, práci si vždycky najde? Co hanebně nízké mzdy a pokřivené právo Čechů, kteří se bojí ozvat z obav o ztrátu zaměstnání? Jak se SPD staví k návrhu z dílny ministryně práce Jany Maláčové z ČSSD, která podmiňuje vyplácení dávek školní docházkou dětí? O tom všem si budu dnes povídat s Lucií Šafránkovou, poslankyní hnutí Svoboda a přímá demokracie, ale také místopředsedkyní sociálního výboru. Lucko, ahoj, vítej na Svobodném vysílači. Krásný dobrý večer tobě i všem posluchačům. V našem minulém rozhovoru jsme hovořili o novele zákona pomoci v hmotné nouzi číslo 111/2006 sbírky, kterou si předložila. Všeobecně se má totiž za to, že dávky v hmotné nouzi většinou pobírají lidé ze sociálně vyloučených oblastí. Pro ty, kteří nás minule neposlouchali, můžeš třeba v kostce představit hlavní body, koho by se tato novela dotkla, koho chceš podpořit a naopak koho postihnout? Tak, novela vlastně obsahuje 7 bodů, což znamená 7 hlavních změn a hlavním cílem je posílení a zpřísnění kontrolních mechanismů v oblasti dávek pomoci v hmotné nouzi a také zpřísnění sankcí pro osoby, které podvádí úřady při žádostech o tyto dávky. My vlastně, abych to vysvětlila tak úplně přesně. Aby to neznělo příliš politicky, no, aby to znělo tak trošku jako pro lidi, a ne pro politiky. Ano, my vlastně chceme postihnout osoby, které porušují buď to režim pracovní neschopnosti, neplní povinnosti osob evidovaných na úřadě práce, nebo dlouhodobě nespolupracují s úřadem práce při hledání zaměstnání, poškozují své děti a jejich budoucí šance tím, že je třeba neposílají do školy a do posledního povinného ročníku školky a požadují pobírání dávek, přestože nemají žádný jiný příjem z práce a podnikání, ani se o ně nějak nesnaží, nebo byly z evidence úřadu práce vyřazeni. A také osoby, které požadují nebo pobírají doplatek na bydlení a odmítají do bytu a domu, který jim platí ze sociálních dávek stát, vpustit kontroly úřadu práce, aby ověřili skutečný stav a oprávnění pobírat tuhletu dávku. Ten hlavní účel tebou předkládané novely se nedotkne kohokoliv, kdo ztratí zaměstnání a ne vlastní vinou se ocitne ve finanční tísni, ale je zaměřený především na dlouhodobě nepracující občany anebo ty, kteří vykonávají práci na černo, zatajují příjmy v rámci takzvané šedé ekonomiky, případně se práci soustavně vyhýbají. Máme tomu rozumět tímto způsobem tady. Tyto kategorie sorty lidí to postihne. Ano, můj návrh vlastně nezavádí žádnou revoluci, nové povinnosti, nové sankce. Jen chce důsledně vymáhat právo a spravedlnost a taky oddělit osoby, které jsou dle zákona skutečně v hmotné nouzi a snaží se vlastními silami vlastně z téhleté situace dostat od těch ostatních, kteří systém zneužívají a okrádají tak potom daňové poplatníky. My tu řešíme systém dávek v hmotné nouzi, ale když se bavíme nebo když se budeme bavit skokově jenom chvilku o doplatcích na bydlení v souvislosti s takzvaným biznesem s chudobou, jak dochází k podvodům dnes v této oblasti? Protože předtím zavírali oči skoro všechny polistopadové vlády, jak jsem nadnesl v úvodu, jak k těmto podvodům dochází? Tak dochází k nim samozřejmě různými způsoby, zejména tak, že žadatel o dávku zatají skutečný stav, deklaruje, že bydlí v bytě sám, přestože ve společné domácnosti žije více osob, které by se mohly na nákladech bydlení nějakým způsobem podílet a zinkasuje doplatek, na který domácnost de facto nemá právo. Často jde také jen o fiktivní, finančně nadsazené nebo vymyšlené pronájmy mezi příbuznými a známými,
které vlastně potom neodpovídají skutečným faktickým nákladům na bydlení a často jsou taky čerpány doplatky na nemovitosti, které nesplňují základní hygienické a žádné další standardy a tak dále. To znamená, že jeden příbuzný bydlí u jiného příbuzného v rámci podnájmu a tomu vlastně nadsadí cenu ohledně nájmu. Tak, jo. Třeba. Mm-hmm. Ale těch způsobů je samozřejmě několik. Tak my tady nebudeme dávat recepty lidem, aby toho začali zneužívat, protože ono je právě ošemetné o tomto se bavit, protože někdo by toho mohl začít zneužívat a brát to jaksi návod k tomu, jak obcházet tento systém. To se asi těžko dokazuje, že pokud člověk bydlí třeba doma s několika dalšími lidmi a vykazuje vlastně na úřadě práce, že v té domácnosti bydlí on sám pouze a nikdo jiný, to se asi těžko dokázat, že? Samozřejmě od toho jsou kontroly právě od úřadu práce. Ty jsou hlášené, ne, kontroly, to znamená, že on se může připravit. Samozřejmě může se připravit, ale myslím si, že ty kontroloři jsou opravdu dobří v tom, že tu kontrolu dokáží provést tak, aby skutečně zjistili ty skutečnosti toho, zda se tam vyskytuje více osob, nebo naopak, že se tam ty osoby nevyskytují a podobně. Nicméně, hlavně tyto návrhy směřují právě do takzvaných vyloučených lokalit get, kde se tyhle jevy vyskytují zcela nejčastěji. Mm-hmm. Co spekulace s pěstounstvím? Tady si ani nedokážu dost dobře představit, jak je možné obejít ten systém v této oblasti. No tak tady se systém zneužívá jiným způsobem. Částečně to zapříčiněno třeba takovou mezerou v zákoně, kterou my chceme zaplnit. Jde vlastně o to, že takzvaná odměna pěstouna, přestože je standardním zdanitelným příjmem, se bezdůvodně nemusí uvádět jako příjem v žádostech o dávky hmotné nouze. Takže vlastně osoby, které takto pobírají hodně přes 10 000 korun, jsou vlastně z pohledu zákona osobami bez příjmu a s nárokem na dávky, na rozdíl od občanů, kteří berou nízké mzdy a přiznávat je musí a často proto ani dávky nedostanou. Ale největším problémem je spekulativní rodinné pěstounství mezi příbuznými, hlavně v nepřizpůsobivých komunitách a rodinách, kde si vlastně dítě berou do pěstounské péče prarodiče, přestože rodiče dítěte žijí a mohli by se o něj starat. Často kolikrát žijí i v jednom domě, v jednom místě, bytě a stýkají se a tuto změnu podnikají kvůli zvýšení příjmu domácnosti z dávek. Prarodiče totiž mají navíc k dítěti vyživovací povinnost a dalším negativem je v tomto typu pseudopěstounských rodin často péče o děti na katastrofální úrovni. Výjimkou vlastně není ani násilí, ani týrání. A v čem je to vlastně výhodnější, když si prarodiče přisvojí jaksi pěstounský dítě? Pěstoun bere víc než normální standardní rodina, biologická rodina? Ne, tak když si vezme do pěstounské péče dítě v příbuzenském vztahu, tak to znamená to, že bude brát takzvanou odměnu pěstouna. S tím, že odměna pěstouna se nezapočítává jakoby do příjmu k tomu, aby mohl získat další dávky. Tak znamená, že se nezapočítává vůbec. A my chceme, aby tato odměna pěstouna se započítávala do příjmu. Stejně tak, jako se započítává třeba do daňového přiznání u příjmu ze závislé činnosti a podobě. Tam už to je úplně běžné. Takže pěstouni byli tímto zvýhodňovaní v podstatě, že se ta dávka do pěstounství nepočítala do těch příjmů. Samozřejmě, protože potom, vlastně pokud se nepočítá, tak má potom další nároky, například na dávku na živobytí, doplatek na bydlení a další. Aha, ano, to znamená fiktivně nebo opticky vzniká dojem vlastně, že nebere nic nebo že nemá žádné peníze. On právě tak tady pěstounskou dávku, kterou jakoby opticky nebral oficiálně, čili fakticky tam docházelo k tomu, že on mohl brát jiné dávky, protože úřad vlastně viděl, že on nic nemá. Jak si? Tak prostě ta dávka se nebere jako příjem a tím pádem vlastně má nárok potom na další dávky a to potom udělá tu velikou cifru. Právě toto chceme teďka tímto způsobem napravit, ale zatím pouze u dávek pěstounství týkající se příbuzenské péče. Nechceme tam zatím dávat klasické náhradní pěstouny. Ten marazmus se vleče už dlouhou dobu a přece jenom tvá předkládaná novela přináší určitou formu represe. Jak se k této novele staví ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová z ČSSD nebo také šéf agentury pro sociální začleňování, což je státní agentura David Beňák? Hovořila si s nimi, mají oni nějaké výhrady nebo vyjádřili pro tvou novelu podporu? Tak s panem Beňákem jsem nějak nehovořila.
Vláda dala této novele neutrální stanovisko a off-record mi mnozí říkají, že novela řeší zásadní a důležité věci, jde správným směrem, ale samozřejmě paní ministrině Maláčová z Ministerstva práce a sociálních věcí a jiní koaliční či opoziční politici navenek vlastně novelu kritizují s tím, že mi vytýkají údajné technické a legislativní nedostatky. Ale je to jenom v obecné rovině. Například ve sněmovní debatě na adresu novely nezazněl ani jeden jediný konkrétní kritický věcný argument, takže obsahově jsem neslyšela žádnou kritiku zatím. Ono to bylo vlastně v prvním čtení, že ten zákon, teď půjde do druhého čtení. Ještě. Jasně, bylo přerušení, k tomu se ještě potom ještě dostaneme. Právě ale šéf této státní agentury pro sociální začleňování David Beňák navrhl v Janově úlitbu lidem z ghet. A to, že si mohou v podstatě dávky ponechat, i když už si to dítě jejich začne vydělávat. Aby si ta rodina nemyslela, že kvůli pracování toho dítěte se má dávková rodina potom hůř. Takže logicky, když dítě začne pracovat, rodičům se na dítě vezmou dávky. A právě to chce David Beňák uchovat nebo ponechat. Jak se k tomu stavíš ty? To potom dítě může brát dávky třeba do 60 let, do smrti rodičů, protože pořád zůstávají jejich rodiči, nebo pořád zůstává to dítě jejich dítětem, že jo? Ano, ale já na to mám jednoznačný názor, že musí platit absolutní rovnost před zákonem. Nemůže být žádné výjimky, žádná diskriminace, ať už negativní, ani pozitivní. 7. ledna jsme se dozvěděli, že Ministerstvo práce a sociálních věcí plánuje od července zpřísnit pravidla pro uchazeče o zaměstnání. Kdo si práci aktivně nehledá a nespolupracuje s úřadem práce, může přijít o dávky na 9 měsíců místo dnešních 6 měsíců. To je v podstatě kosmetická záležitost, tam se jedná o pouze zkrácení té lhuty 3 měsíců. Koordinuješ třeba nějak tvé návrhy s návrhy ČSSD? Je ČSSD vůbec ochotná slaďovat tyto návrhy s SPD, aby to zase nebylo nějaké zmatečné a chaotické v rámci různých dávek, jejich kombinování, vyhlášek, novel, směrnic, tak koordinujete nebo spolupracujete nějak třeba i v sociálním výboru, panuje tam nějaká shoda třeba politická na některých návrzích? Tak ČSSD postupuje od jakživa docela dost solově, hlavně paní ministrině Maláčová. Moje novela zákona o hmotné nouzi, o které se tady bavíme, byla časově první, navíc řeší jednu uzavřenou specifickou oblast, a to nepojistných dávek, dávky pomoci hmotné nouzi. Zákon o zaměstnanosti pak řeší trochu něco jiného, ale primárně pojistné dávky podpory v nezaměstnanosti. Potíž ale je, že může být metodika posuzování oprávněnosti vyplácení dávek hmotné nouzi sjednocená. Ale v praxi se běžně setkáváme s tím asi všichni, že ta rozhodnutí úřadů jednotlivých bývají často nepředvídatelná. Co úřad, to jiné rozhodnutí v tom též případě. Řešila jsi to i třeba s dalšími odborníky z úřadu práce, takže ten lidský faktor úředníka bude stejně věčným problémem. Nikdy vlastně nevíme, jak ten úředník rozhodne, on občas rozhodne i tak z našeho pohledu, jak se mu chce, prostě rozdílně, co úřad, to jiné rozhodnutí. Jak tohle ošetřuješ? Tak tohle jsme taky s odborníky řešili. Spíš šlo o individuální záležitosti, často o jednání vlastně ve strachu nebo pod nátlakem, ale metodika jako taková je jednotná. Určitý problém já potom vnímám v takzvaném správním uvážení, kdy v zákoně stojí, že orgán pomoci v hmotné nouzi nějakou dávku odebrat může, a to se snažím svou novelou zpřesnit. Kdyby bylo jasně definované, kdy úřad práce dávku jednoznačně odebere a nebylo by tam už žádné možná. Ty jsi přednesla projev v rámci 7 změn, o kterých jsi hovořila této předložené novely na 40. schůzi sněmovny 11. února. Nicméně bod jednání v rámci této tvé předložené novely byl v prvním čtení přerušený. Proč? Z jakého důvodu k tomu přerušení došlo? Tak bylo to čistě z časových důvodů, protože skončil 19 hodin jednací den a nebylo odhlasováno jeho prodloužení. Aha. Já myslel, že právě poslancům třeba něco vadilo a poslali to k dopracování, tak to ne. Ne, zatím tam žádný návrh nepadl a samozřejmě teďka na březnové schůzi by se mělo pokračovat dál v projednávání. A jak by si prognozovala ten další vývoj ohledně této novely? Myslíš, že bude na tom panovat koaliční shoda, že i když je SPD v opozici, tak byste mohli s tímto návrhem uspět i u koalice? Tak já si myslím, že vlastně velký problém vyloučených lokalit vnímáme ve sněmovně téměř snad všichni a že tam nějaký zájem je, vnímám celkem pozitivní zájem, ale uvidíme, jak to celé dopadne. Já pořád říkám, že naděje umírá poslední, takže budeme dál pracovat a bojovat za to, aby jsme novelu dostali do druhého čtení. Co třeba lobby neziskových organizací, které ten problém nechtějí řešit, ale udržovat, protože jim z toho kynou nekonečné peníze, které budou jaksi vrážet pořád do
takzvaného řešení problému a udržování toho problému, ale v podstatě některé politické strany jsou přímo navázané anebo velmi vstřícné k požadavkům neziskových organizací. Vidíš třeba tady nějaké problémy? Tak já jsem zatím nic takového nezaznamenala, spíš dostávám podporující e-maily od lidí, že s tím naprosto souhlasí, že už to mělo být dávno a včera bylo pozdě a podobně, ale nic takového jsem zatím já osobně nezaznamenala. Po našem minulém pořadu se mě ozvalo několik posluchačů na můj redakční e-mail Svobodného vysílače, kteří rozporovali tvé prohlášení všeobecně, že kdo chce pracovat, práci si vždycky najde. A rozhodně nejde o nějaká líná nemakačenka, jak se rádi vykreslují některými pravicovými poslanci nebo poslanci z pravicového spektra. Když jsem pročítal ty jejich e-maily, povšiml jsem si, že jejich hledání práce spojuje jeden společný vzorec. Firmy nabízely minimální mzdu plus zbytek bokem. Nejednalo se o navíc nadnárodní korporace, ale tady se v tomto případě nebo v těchto případech se jednalo o velké a bohaté české firmy s českými vlastníky. Jak je možné, že třeba řidič kamionu bere 12 000 korun čistého, myslím oficiálně? Jak bys na to odpověděla? Tak já bych prvně vysvětlila, že možná to bylo špatně pochopeno. Hlavně se jednalo o to, protože moje novela právě směřuje k těm, kteří dávky dlouhodobě zneužívají, obcházejí zákony, ale určitě nesměřuje ke všem slušným lidem. Tam právě někteří naši spoluobčané zůstávají na těch dávkách i několik let, někteří nepracují prostě celý život a to je špatně. Takže to bylo myšleno na tyto osoby, ale určitě ne na ty, kteří si práci aktivně hledají, mají snahu. Ale teďka zpátky k tomu, kdo věci, na které se ptal. To je absolutně pro mě nepřípustné obcházení zákona a okrádání státu na veškerých odvodech a zaměstnance na nemocenské a důchodu. Jsou to vlastně špinavé praktiky a často je zneužívají takzvané agentury práce. Jakmile se o tomto uchazeč dozví, tak by měl určitě neprodleně okamžitě informovat úřad práce a úřad inspekce práce. A určitě by s tím neměl otálet, protože takto to vůbec nesmí fungovat. Právě protože ti lidé opravdu jsou rozhořčení, že opravdu za ty mzdy se jim nechce dělat, protože ty firmy jednoznačně obcházejí zákony a berou své zaměstnance na hůl na zdravotním i sociálním i v rámci okřesávání částí výplat, ale koresponduje to i s tím, co jsem naznačoval minule, že za tak hanemně bízné mzdy se nikomu prostě skutečně dělat nechce. To jsou mzdy pro zahraniční gastarbeitry a ne pro českého dělníka. Pracovní právo podle zákoníku práce je v České republice velmi slabé a ohrožené skupiny jako třeba matky s dětmi vydrží skoro až nemožné proto, aby si tu práci udrželi. Nebylo by třeba efektivnější z pozice SPD se pokusit posilovat odborová práva Čechů na pracovištích, jednoduše přiblížit pracovní právo v České republice tomu evropskému, tak aby se lidé méně báli ozvat se v případech, kdy mají pocit, že se jim děje nějaké bezpráví nebo nějaká křivda na pracovišti bez obav ze ztráty toho zaměstnání, viz ono okřídlené, může žít, čeká 10 dalších ve frontě a tak dále a tak dále. Tak já bych ještě znovu jakoby chtěla zdůraznit, že jsem určitě nikoho osobně neosočovala a opravdu jakoby se to týká hlavně těch lidí, kteří aktivně právě zneužívají sociální dávky ve prospěch, našli veškeré takzvané díry v zákoně, jak některé věci obejít a zkrátka se vymlouvají na to, že práci si nedokáží sehnat, nemůžou a mnoho dalšího. Zkrátka prostě pouze zneužívají sociálních dávek a peněz daňových poplatníků. Já znovu říkám, že každý má právo třeba i nepracovat, jak dlouhou dobu chce, ale v tom případě vlastně dle platných zákonů nemůže očekávat neomezeně dlouhou vysokou náhradu mzdy ze strany státu, protože když si vezmeme i podporu v nezaměstnanosti, tak je dle věku jasně časově omezena na necelý rok a zákon o pomoci v hmotné nouzi se týká spíše osob, které nepracují mnohem déle, často několik let, a to rozhodně nelze svádět na to, že by jim byly po celou dobu nabízeny pouze práce za minimální mzdu a zbytek na ruku. Dokonce ani nevěřím tomu, že by toto nabízely firmy, které zaměstnance poptávají skrze úřad práce. Navíc nyní je situace na trhu práce taková, že je nadbytek volných pracovních míst i těch za velmi dobré platové podmínky. Navíc úřad práce nabízí široký program rekvalifikací a nyní jasně platí, že kdo chce solidní práci si může najít, i když chápu, není to jednoduché, záleží také, co je to za kraj, jaké je konkrétní místo a podobně. Tím neříkám, že najde vždycky práci svých snů za nadprůměrný plat, ale to je skutečně není nárokové a vymlouvat se na to dlouhodobě
dlouhodobě nefér vůči těm statisícům občanům, kteří dřou za nízké mzdy a nehledají výmluvy a tyto osoby na dávkách bohužel spolufinancují. Samozřejmě něco jiného je a k čemu ty dávky hmotné nouzy slouží. A to je to, když se člověk dostane do nějaké závažné, nečekané životní situace nebo je zdravotně handicapovaný. Tak k tomu ty dávky opravdu slouží. Mají pomoc překlenout tu nezbytnou dobu tomu, aby člověku pomohli dostat se zpátky na nohy. Tak, jak původně byly vlastně dávky hmotné nouzy myšleny. A ne tak, že se pro některé spoluobčany z toho stal opravdu jako biznis a pracovat, byť by mohli, tak prostě nechtějí. Ale co se týká právě nízkých mezd, tak to už je zase věc, která je někde jinde. A jak jsem říkala v předchozí otázce, v případě, že se někdo setká s něčím takovým, kdy mu nabízejí pouze minimální mzdu a zbytek na ruku, tak je opravdu neprodleně potřeba kontaktovat úřad práce. Mnoho českých zaměstnanců čelí stále vzrůstajícím problémům s pracovníky z východu, zejména Ukrajinců, ale třeba i Rumunů, Bulharů, Moldavanů a tak dále. Ukrajinci, to víme všichni, sekají přes časy neskutečným tempem, takže firmy samozřejmě preferují Ukrajince jako zájemce o práci místo českých zájemců, kdy Češi chtějí mít část osobního volna vyhrazeného pro sebe a svou rodinu, své blízké. Prostě ty pracovní podmínky jsou pro nás daleko vyšší. Ta kultura zaměstnání, kultura, pracovní kultura. Takže ve výsledku ty firmy raději zaměstnávají Ukrajince než Čechy. Jak chceš zvýšit práva českých zaměstnanců nebo donutit firmy, aby preferovali nejprve obyvatele ze země, ve které tu danou fabriku postavili? Protože tady je podle mě ta příčina. Snižování dumpingové mzdy a tak dále. Tak toto je někde relevantní problém. Problémem jsou zmíněné agentury práce, které toto do velké míry umožňují. Ideálním stavem by určitě bylo, kdyby zaměstnavatel vždy zaměstnával zaměstnance přímo, bez jakéhokoliv prostředníka. Ale musíme si zase říct, každá mince má dvě strany. Současný vysoký počet zahraničních pracovníků je do velké míry dán právě ekonomickou konjunkturou a nedostatkem pracovních sil. Samozřejmě také i otevřenými hranicemi a podobně. A určitým regulativem může být nastavení podmínek pro vydávání pracovních povolení a pak také pochopitelně zvyšování minimální mzdy, které by obecně tlačilo na růst mest v celé ekonomice a pak také tvrdé kontroly a vymáhání práva v této oblasti. Hovoří poslankyně parlamentu České republiky hnutí SPD Svoboda přímá demokracie Lucie Šafránková, která je zároveň místopředsedkyní sociálního výboru. Posloucháte Svobodný vysílač, od něhož vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme na záškoláctví. Pokud vaše děti chodí za školou, zbystřete uši, my vám poradíme, jak na ně. Hezký večer. Poslankyně hnutí Svoboda a přímá demokracie Lucie Šafránková, také místopředsedkyně sociálního výboru, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, my pokračujeme dále po písničce v našem povídání. A jak jsme slíbili před písničkou, podíváme se na záškoláctví. Podívejte se třeba dětem do žákovské knížky, kolik mají omluvenek, protože možná to vám bude ku prospěchu. Pojďme se podívat na další téma, tedy záškoláctví, protože ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová z ČSSD přišla s návrhem, který podmiňuje vyplácení dávek školní docházkou dětí rodičů. Tato úprava počítá se zjednodušením systému dávek na bydlení a jejich výrazným zpřísněním. O přídavek by například přišli lidé s dětmi, které mají velké množství zameškaných hodin ve škole. Zdá se to být úplně jednoduché, dofackujete dítě do školy, dostanete dávky a pokud vaše děti budou chodit za školu, budou se flákat, no tak nedostanete nic, musíte si to pohlídat. Jasné jako facka. Jak se k tomu stavíš ty, Lucko? Byla bys ochotná pro to zvednout ruku? Já určitě princip, cíl tohohle návrhu tak jsou správné, ale pravděpodobně ne v této podobě. My si určitě ještě počkáme na to, až paní ministryně přímo tento její návrh předloží, pokud ho předloží, protože mám pocit, že se o tom víc diskutuje, než aby se skutečně děly činy a ten návrh byl už předložen a šel do prvního čtení. To znamená, že je to teprve ve stádiu jaksi projednávání a spíš mediální bublina nebo balónek, pokusní balónek, jak na to veřejnost bude reagovat. Mám pocit, že se o tom právě hlavně diskutuje v médiích, místo toho, aby ten návrh byl podán, aby jsme ho mohli probrat znovu s odborníky, zeptat se na jejich názory a potom ten návrh patřičně vyhodnotit.
Předseda SPD Tomio Okamura tvrdí, že tento bod ministryně práce Jana Maláčová ukradla SPD, že je původně váš. Ovšem SPD hovoří pouze o podmínění vyplácení dávek docházkou do posledního ročníku mateřské školy, zatímco Jana Maláčová má zřejmě na mysli docházku do základní školy, čili jaksi rozšířeně pojato. Jak tomu rozumíš ty? Došlo z úst paní ministryně k nějakému zpřesnění toho návrhu? Pro koho nebo koho se to vlastně týká? Tak vlastně tento návrh se týká zcela nového připravovaného zákona o sloučení dvou dosavadních dávek na bydlení a podmínkou pro vyplácení dávek pomoci hmotné nouzi už docházka do základní školy dávno je. Já tam jenom přidávám pouze ten poslední povinný ročník z mateřské školky. Jo. Takže určitě tam nějaká inspirace pro paní Maláčovou byla z našeho návrhu, protože už jednou, bylo to tuším ke konci minulého roku, tak jsme měli jedno sezení s paní ministryní, kdy jsme právě řešili sloučení doplatku a příspěvku na bydlení. Bohužel potom návrh byl stažen, potom to jsme to dlouze diskutovali, tak už nenavazovala ani žádná další pracovní schůzka nad tímto návrhem. A my už jsme nechtěli rozhodně dál čekat, protože si myslíme, že situace právě ve vyloučených lokalitách, v různých getech je natolik kritická a natolik zoufalá, že už je potřeba něco s tím dělat. Takže jsme udělali celý úplně nový návrh a samozřejmě některé ty body, které jsou v našem návrhu, tak by se pravděpodobně měly přelínat i do návrhu, který vlastně teďka vytváří paní ministryně Maláčová, ale zatím nemám tušení, kdy její návrh bude do Poslanecké sněmovny předložen. Jenže i kdyby nakrásně byl tento návrh přijatý, jak to chceš řešit, protože ti třeba přečtu část článku, dokonce na mainstreamu, nebudu dělat reklamu tomu serveru, ten článek nese nadpis. Pojďte do školy, prosí děti ředitelka v Chanově, rodičům je to jedno. A ten článek pokračuje dál. Je to dokonalá ukázka toho, jak rodiče tolerují záškoláctví. Děti z chanovského sídliště na okraji mostu mají základní školu pár kroků od paneláku, v podstatě přes cestu. Přesto tu školáci na druhém stupni mají zameškáno klidně i 300 hodin. Do školy prostě nechodí a poflakují se kolem domů a před školou. Přímo ředitelka této chanovské základní školy pokračuje. Nedávno jsem jela do školy autem a potkala jsem žáka, který měl být nemocný. Ptala jsem se ho, proč neleží doma v posteli. Pohotově se vymluvil s tím, že jde zrovna do mostu do lékárny. Je to vlastně nekonečný a neřešitelný boj. Tato ředitelka chanovské základní školy Monika Kinclová dříve dokonce svolávala ráno děti do školy venkovním rozhlasem. Myslíš, že by to opravdu vyřešilo tento problém, ta novela v rámci podmínění vyplácení dávek docházkou dětí? Tak vyřešilo a nevyřešilo. Ono je to strašně těžké a komplikované téma do hloubky. Samozřejmě, pokud rodiče nebudou dostávat jakékoliv sankce, dál se nechají tímto způsobem dovést k tomu, že ty děti do té školy chodit nemusí, tak se samozřejmě nic dít nebude a bude jim úplně jedno, jestli dítě ráno vstane, půjde do školy nebo ne. Kolikrát se stává, že tam třeba dochází do rodiny sociální pracovník a snaží se dítě vypravit do té školy, aby tam vůbec došlo a bylo schopno té docházky. Já ale si myslím, že samozřejmě, jak už jsem říkala na začátku, je potřeba hlavně sankciovat rodiče. Rodiče mají odpovědnost za své dítě a jsou jeho zákonnými zástupci. Tento návrh se ale netýká pouze Ministerstva práce a sociálních věcí, ale týká se i rezortu školství. A právě ministr školství za hnutí ANO Robert Plaga odmítá tento návrh zákona přídavku na bydlení z dílny ministryně práce a sociálních věcí Jany Maláčové z ČSSD. Jaký tam třeba panuje rozpor? Protože Jana Maláčová namítá, že na koaliční radě s tímto návrhem Robert Plaga souhlasil. Víš třeba nějaké zákulisní informace z kuloárů sněmovny, jestli má tento návrh šanci na úspěch? Tak spíše ne, vztahy v koalici jsou na bodu mrazu, navíc je taky zde faktor času, blízkost voleb a podobně, takže vřevnivost, každá strana by nejraději přišla teďka s vlastním zákonem a podobně. Jo, já musím říct, že za celou dobu, co jsme ve sněmovně toto volební období, tak paní ministryně nepřišla s žádným konkrétním návrhem právě na to, aby se tady ta situace konkrétně řešila. Mám pocit, že se o tom spíš víc mediálně mluví, než že by se dělaly ty činy a, jak jsem říkala už několikrát dneska, aby ten návrh už byl konečně předložen do Poslanecké sněmovny.
Je to takové mediálně vděčné téma. Ministryně práce Jana Maláčová totiž také uvedla, že chce za pomoci evropských fondů nastavit systémovou sociální práci obcí nebo v obcích. Ředitelé škol a starostové by mohli totiž požádat například o peníze na dodatečné školní psychologi nebo sociální pracovníky, pokud obce vykazuje samozřejmě znaky vyloučené lokality. Máš pocit, že by tohle opatření zvýšilo šanci dětí z těchto vyloučených lokalit nebo regionů na lepší budoucnost? Že prostě další školní psychologové a další sociální pracovníci pomůžou řešit tu neutěšenou situaci, že to není jenom sypání peněz do neziskového sektoru, který je v podstatě na dávkovém biznisu napojený. Tak máš mnohem pravdu, vše by záleželo vlastně na praktické podobě této pomoci a jejím systémovém nastavení a na tom, kdo by ji potom ve finále prováděl. Zda veřejná správa nebo delegované neziskové organizace, anebo zda by si toto mohly vlastně režírovat obce a školy sami. Každopádně v mnoha případech právě v těch vyloučených lokalitách je situace už více než tragická a kromě represe a citelných sankcí, čemuž tito rodiče rozumí, už moc šancí nevidím. Já bych se ještě před písničkou chtěl vrátit k tomu, že vlastně my jsme tady měli předražené zakázky v lednu a v únoru, mediálně velmi rozebírané v rezortech dopravy a obrany. Pan ministr Kremlík, bývalý exministr Kremlík a tak dále, ale pod tím vším zapadly obdobně předražené zakázky na ministerstvu práce a sociálních věcí, protože výbor pro sociální politiku, jehož si místo předsedkyní, vyzval ministryni Maláčovou k podání komplexní informace o důvodech předražení všech rezortních zakázek v oblasti dodávek informačních systémů, včetně doložení konkrétních smluv k těm jednotlivým faktorám a přehledům nákladů na externí subjekty, které se na těchto projektech podílely. Jenom opravdu telegraficky, jak se na ministerstvu práce kradlo, o jaké předražené projekty šlo a jaká je zhruba částka, na které se opět zase kdosi napakoval. Co vlastně se odehrálo na tom sociálním výboru? K čemu jste ministryni práce vyzvali? Tak celkově je to v řádu vlastně jednotek miliard a v nejhorších tradicích rezortu od Zdrábka a Šišky přes ministryni Marksovou až po současnost. No a abych se vrátila k tomu výboru, na který se ptáš, tak výbor pro sociální politiku paní ministryni požádal, aby předložila návrh krizového řešení vlastně pro zachování provozu současných informačních systémů výplaty sociálních dávek pro případ vypršení opčního práva na základě již dvakrát prodloužené smlouvy Ministerstva práce a sociálních věcí vlastně se společností OK systém za situace, že nedojde vlastně k nasazení nových informačních systémů do 31. prosince 2020, což bohužel už vlastně reálně hrozí. A proč by se to mělo změnit? Protože ten systém je funkční, tak proč by se měl přepřát na systém nový? Tak samozřejmě problém ICT v rezortu MPSV se už táhne několik let a mělo by tam dojít vlastně ke změně. My jsme o tom několikrát hovořili a ještě, abych dokončila, co by měla ministryně Maláčová udělat, tak by také měla vlastně předložit návrh nově připravovaného dokumentu Ministerstva práce a sociálních věcí a to je strategie rozvoje ICT rezortu Ministerstva práce a sociálních věcí na období 2021 až 2024. Jehož zpracování bylo Ministerstvem práce a sociálních věcí vlastně uloženo na základě kontrolního závěru Nejvyššího kontrolního úřadu. To je vlastně problém, pokud ministryně Maláčová zprávy o hospodaření v minulých letech předloží, tak vlastně si odpiká to všechno za pana Šišku, exministra Drábka i exministryni Marksovou Tominovou. Není to tak vlastně, že to všechno bude koncentrované na ní a ona vlastně se stane tím hromosvodem za ty všechny nezdařené a předražené zakázky, které tím rezortem prošly v minulých letech? Tak jo, co já si vzpomínám, tak ještě vlastně před paní Maláčovou byla paní ministryně Němcová, která v rámci tady těch zakázek podávala tuším 11 trestních oznámení. Takže spíš si říkám, že za vlády ČSSD se tam skutečně nic nemění, pořád se pokračuje v tom stejném, jsou tam neustále zjištění, nebo byly tam zjištění Nejvyššího kontrolního úřadu a nás zkrátka na výboru teďka bude zajímat, jak to bude s vývojem dál, co nastane, když to nepůjde a podobně. Ono právě možná exministrině práce a sociálních věcí Němcová, proto tam byla takhle krátce, když podala tolik trestních oznámení, že? To nedokážu posoudit. Já rozumím. Mimochodem ještě před písničkou, když tu řešíme ministryni práce Janu Maláčovou, tak jistě jsme všichni zachytili zprávu
o tom, že Komise pro spravedlivé důchody, kterou Maláčová ustanovila, tak tato Komise pro spravedlivé důchody prohlásila, že živnostníci platí příliš nízké důchodové pojistné a právě proto navrhuje zvýšení odvodů pro OSVČ v dokumentu nazvaném Architektura nového systému. Co říkáš na to, že Jana Maláčová chce peníze na důchody tahat opět z kapes živnostníků? No tak vlastně všechny polistopadové vlády, že jo, otázku důchodu OSVČ ignorovali, neriskli jim, neříkali jim vlastně celou pravdu o důchodech, nevarovali je a neupozornili na více finančně, finančně zatěžování i jinde, hlavně ty drobní živnostníci. SPD určitě nebude podporovat plošné zvýšení vyměřovacího základu OSVČ na důchodové pojištění, aniž by bylo nějak razantně kompenzováno jinde a výraznou úlevou na dani z příjmu cestou zvýšení hranice výdajových paušálů nebo takzvanou nízkou paušální daní. Cestou jsou vlastně i individuální fiktivní konta u České správy sociálního zabezpečení, kde by každý viděl výši svého budoucího důchodu při stávajících odvodech a dle toho by si dobrovolně mohl spořit víc. Já říkám, že je povinností státu včas občanům, včetně osobám samostatně výdělečně činným, ukázat cesty a nástroje k důstojným důchodům a umožnit jim je například i výraznější podporou dobrovolného spoření nebo penzijního, ale i životního stavebního spoření, hypoték a půjč. To je také životní spoření, penzijní spoření za 30 let, 40 let. Teď nastává turbulentní doba, kdy se rýsuje a kdy je další krize, finanční krize, která se rýsuje. Kola inflace se roztáčí neuvěřitelným způsobem, to ještě budeme probírat po písničce. Věř nějakým společnostem, které ti řeknou, že za 30-40 let ti začnou vyplácet důchody. Jo, já takové penzijní spoření mám. A taky zvažuju, jestli vůbec nevypovím tu smlouvu, protože za 30-40 let kdo ví, co bude. Jako jo. Samozřejmě, ale tady jde o nějakou garanci například. Jo, když jsem si třeba četla vyjádření pana Kovandy, tak vlastně ve výsledku by třeba OSVČ, který utrží měsíčně průměrně 30 tisíc korun měsíčně a uplatňuje potom 60% výdajový paušál, tak zaplatí na měsíčním odvodu skokově o 60% více. Jo, protože teďka současně vlastně třeba platí 2,5 tisíce a hned by skočil na částku 4 tisíce, asi 69 korun. A takové navýšení může být jednoznačně pro některé z živnostníků naprosto likvidační. Jo, tohle vlastně vyjádření pana ekonoma Lukáše Kovandy. Navíc by takováhle úprava bravíc dopadla nejtíživě i na ty právě nejmenší z živnostníků. Ano, na ty nejmenší, to jsem chtěl říct, že vlastně ti nejmenší by na tom dopadly hůře. To je ti větší také, ale už ne v takové míře, ale také samozřejmě. Určitě, oni už by totiž nečelili tak výraznému procentuálnímu navýšení odvodu, i když pro ně by ta úprava taky znamenala výrazné stížení podmínek pro podnikání. Hovoří poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sociálního výboru Lucie Šafránková. Od mikrofonová zdraví Vítek na Svobodném vysílači. Po písničce pokračujeme už v posledním kratším vstupu našeho dnešního večerního vysílání. Hezký večer, příjemný poslech. Lucie Šafránková, poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního sociálního výboru je hostem u nás na Svobodném vysílači. My tady opět zdravíme, od mikrofonu vás taky zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem dnešním vysílání. Pojďme se podívat na tvou interpelaci na schůzi sněmovny 13. února tohoto roku, ve které si se ptala premiéra Andreje Babiše, zda vláda připravuje adekvátní navýšení příspěvků na zaměstnávání osob se zdravotním postižením, aby nebylo ohroženo zaměstnávání těchto osob. Čeho konkrétně se týkala tvá interpelace, pokud bys nás mohla obeznámit s tímto problémem? No, tak jde o to, že stát vlastně skrze úřady práce poskytuje zaměstnavatelům, kteří zaměstnávají zdravotně postižené spoluobčany, vyplácí takzvaný vyrovnávací příspěvek, protože tito zaměstnanci často z objektivních zdravotních důvodů nemůžou mít takovou pracovní produktivitu, jakou mají zdraví zaměstnanci. To znamená, že neodvedou práci rovnou ekonomicky, například minimální mzdě nebo mzdě, kterou reálně dostávají. Ale jelikož zaměstnávání těchto osob je pro stát vysokou hodnotou z hlediska jejich terapie, socializace, pocitu užitečnosti, zapojení do kolektivu, což ani nelze vyčíslit penězi, tak těmto zaměstnavatelům vlastně zmíněný rozdíl kompenzuje, aby tyto zaměstnance
mohli zaměstnávat bez toho, aniž by ekonomicky ohrozili existenci vlastní firmy. A v opačném případě by je mnohdy nemohli zaměstnávat, ale vlastně s růstem minimální mzdy je třeba, aby tak stejně rostlo i tento příspěvek, což se letos ještě vůbec nestalo. A dle zákona toto musí probíhat formou nařízení vlády, proto se ptám právě premiéra, zda a kdy toto plánují a zda si uvědomuje riziko, že pokud tak vláda neučiní, mnoho těchto vlastně uživatelů přijde o práci. Premiér Andrej Babiš sice nebyl přítomný této tvé interpelaci, nicméně už ti písemně odpověděl. Bohužel ještě ne. Ještě ne, tak uvidíme. Ale má ještě čas. Má ještě čas, ono to je měsíc, že? Má vlastně čas. Ano, do 30 dnů. Do 30 dnů, jasně. Hovoříme tu o takzvaných chráněných dílnách, kterým se také zvýšil příspěvek na jednoho zaměstnance z řad zdravotně postižených osob, dosahující výše tuším 11 000 korun. Ovšem od několika lidí znám případy, kdy je jim vyplácená na chráněném pracovišti plná mzda, pouhých 3,5 tisíce korun. Plná mzda, 3,5 tisíce korun z těchto 11. Kam mizí zbytek té částky, se můžeme jenom domnívat, dohadovat, zda si ho šéfové těch firm neponechávají k vlastnímu obohacení, ale k dovršení všeho, po navýšení těchto příspěvků na chráněná místa 800 korun v minulém roce, těm zaměstnancům chráněných dílen výplata vůbec nebyla zvýšená ani o korunu. Donesly se ti i takové případy, bylo by dobré se třeba na takovéto excesy zaměřit? Určitě by to bylo dobré a pokud existují, tak je to naprostá hanebnost, nikoli pouze to, zda jim byla či nebyla zvýšena mzda. To nárokové není. Nárokové je v každém případě minimální mzda. Tu dostávat musí. A pokud jsou tito lidé okrádáni, je to, znovu říkám, hanebnost o to větší, že jde často o osoby, které jsou v nerovnoprávném postavení oproti zaměstnavatelům. Často svá práva ani neznají a tak dále, nemohou se bránit a neumějí to. Takže tam je zase apel spíš na jejich příbuzné a známé, že pokud se o něčem takovém dozví, tak opět se obrátit na příslušné úřady práce a tyhle ty individuální případy je třeba okamžitě hlásit, aby úřad práce mohl následně provést kontroly a provést šetření. Tam je totiž i takový problém, že ti lidé se velmi bojí s tím obrátit se nejenom tedy na své příbuzné, ale i ti příbuzní, pokud by se obrátili na příslušné úřady, aby provedli kontrolu a šetření, příslušné šetření v dané chráněné dílně nebo firmě, která provozuje chráněnou dílnu, protože oni se bojí, že by v podstatě o těch pár korun přišli a potom vlastně by neměli vůbec nic. Tak znamená, že oni raději drží ústa z obav před ztrátou toho zaměstnání. Takže to je vlastně další problém, že tato problematika se těžko zjišťuje a těžko nějak mapuje. Ti lidé se opravdu bojí, protože už i tak je ten jejich rozpočet velmi napjatý. Tak já bych chtěla říct, že určitě strach tady není na místě, protože pokud ta firma zaměstnává více osob, přijde tam úřad práce, provede šetření a může těm lidem pouze a jenom pomoct. Takže určitě strach není na místě a ať se určitě neprodleně na úřad práce obrátí. Mohou se obrátit i třeba nikoli svým jménem, ale třeba i anonymně právě před strachem z nějakého postihu ze strany šéfa té firmy. Tak samozřejmě, že se můžou obrátit i anonymně, ale myslím si, že není úplně jako nutné anonymně, pokud vyloženě v té firmě pracují. Záleží na každém z nich, ale určitá možnost to také je. Já zrovna ještě jenom bych ráda dodala, že ať se tady nebavíme pouze o těchto negativních případech, tak zrovna včera jsem mluvila se svým známým, který právě mou interpelaci sledoval a náhodně ji viděl a říkal, že zrovna u nich ve firmě právě zaměstnávají takto dvě osoby, které jsou zdravotně handicapovaní a říkal, že pracují dokonce i pod ním a že má s nimi skvělé zkušenosti, že jsou skvělí lidé a že jeho práce s nimi naprosto baví a stejně tak ta práce baví i právě ty zaměstnance se zdravotním postižením. Takže to bylo takové milé a hezké zjištění, ať nemluvíme jenom o tom, že vždycky ty firmy okrádají nebo se tam nemají dobře, tak naopak. To určitě, já jsem hovořil spíš o těch firmách, které zaměstnávají více než 50% zdravotně postižených, které v podstatě mají postavenou živnost na tom, jo, nikoli firmy, které mají několik zdravotně postižených v rámci takzvaného chráněného pracovního místa.
Ale pojďme se podívat na další, jedno z posledních témat, a to je raketový růst cen v podstatě všeho, od energií přes svoz komunálního odpadu až po potraviny nebo bydlení. Inflační spirála se roztáčí. Ve srovnání s lednem 2019 se ceny v České republice zvýšily o 3,6%, což je nejvíce od roku 2012. Ceny potravin se meziročně zvýšily o 6,3%, ceny ovoce vyskočily meziročně dokonce o 14,7%. Jaká řešení SPD nabízí, pokud by měla reálnou moc s tímto stavem něco dělat, ať se jedná o zdanění dividend a zisků nadnárodních koncernů, posilování českého zemědělství, to znamená potravinová soběstačnost? Dělá podle tebe současná koaliční vláda maximum, než jenom tupě a plošně přidávat na důchodech a na minimálních mzdách, na výplatách a tak dále v rámci státních firm samozřejmě, aby se mohlo zase zdražovat, protože čím více se přidá, tím více se zdraží, takže vlastně to je pořád dokola. No tak drtivá většina zboží se prodá prostřednictvím super a hypermarketů, kde jsou neskutečně vysoké marže a jejich majitelé potom tlačí na své dodavatele nízkými výkupními cenami ke zdi. Vláda všemu nečinně přihlíží a podle našeho hnutí je řešením naopak snižování daní našich občanů, především pracujících rodičů. My vlastně prosazujeme zavedení zdanění dividend a zisků nadnárodních koncernů a nastavení podmínek tak, aby podstatnou část ze svých zisků a dividend museli jejich zahraniční majitele reinvestovat zpět v České republice. Zároveň také rovněž podporujeme potravinovou soběstačnost České republiky, protože Evropská unie zničila české zemědělství a jednoznačně musíme odmítnout nesmyslné regulace Evropské unie, které jsou jednou z příčin zdražování. Další téma, jak se stavíš k demonstracím milionu chvilek proti demokratickému zvolení doktora Stanislava Křečka, se kterým jsem měl taky rozhovor u nás na Svobodném vysílači. Jak je možné podle tebe, že mainstreamová média poskytují tak exkluzivní vysílací prostor, prime time skutečně, protagonistům tohoto spolku, snaží se jaksi legitimizovat požadavky této totalitní organizace, která kádruje kandidáty, která určuje, koho máme mít rádi a proti komu máme protestovat? Co to je za fenomén? Tak Stanislav Křeček má jako ombudsman, to je potřeba si říct na rovinu, demokratickou legitimitu. A milion chvilek vlastně s pochybňováním jeho volby popírá demokracii a zvolení Stanislava Křečka ombudsmanem, tak my jsme v SPD podpořili jako všichni poslanci, protože měl ze všech kandidátů vlastně nejbližší názory našeho programu. A Stanislav Křeček v minulosti již byl zástupcem ombudsmana a má tak zkušenosti s vedením této instituce. Takže úřad ombudsmana, pakliže bude fungovat tak, jak má, je potřebný a je jednou z posledních šancí zejména pro nízkopříjmové občany, kteří se chtějí domoci svých práv a přitom si nemohou ze svých příjmů dovolit právní zastoupení. A spolek Milion chvilek pro demokracii plánuje v souvislosti se zvolením Stanislava Křečka svolat vlastně na 1. března demonstraci v Praze. Ale zase musíme si znovu říct, Stanislav Křeček byl zvolen ombudsmanem, byl zvolen demokraticky a jeho zvolení je nespochybnitelné. Samozřejmě Milion chvilek má možnosti svolávat demonstrace, je to v pořádku, ale dle našeho názoru je to mocenská totalitní organizace a je součástí globální sítě vytvářené k boji s vlastenci a zaměřené na mocenskou manipulaci. My jsme podali vlastně návrh zákona zavádějící povinnost takzvaného transparentního vedení účetnictví neziskových organizací financovaných ze zahraničí. A co se týká velkého prostoru milionů chvilek v médiích, tak máš pravdu, že toho prostoru se dostává opravdu mnoho. A možná je to i zapříčiněno tím, že se média hlavního proudu, včetně České televize, stejně jako Milion chvilek, stále ještě nevyrovnali s tím, jak dopadly nejen volby do poslanecké sněmovny v roce 2017, ale i volba prezidenta republiky. Proto se možná snaží tyhle ty oboje volby neustále zpochybňovat, což je pro naše hnutí naprosto nepřijatelné. Já jsem kdysi dokonce slyšel tezi, že pokud by všechny úřady fungovaly tak, jak mají, tak vlastně institut ombudsmana je vlastně úplně zbytečný. Tak pokud by fungovaly tak, jak fungovat mají, tak asi ano, ale kdo to bude ověřovat, jestli fungují správně? No, to jsou ti občané, kteří by vlastně neznášeli žádné samozřejmě stížnosti. Ale když by potom úřad ombudsmana neexistoval, tak kam by se mohli obrátit, aby se to prošetřilo?
To je pravda. Teď se můžeme bavit o tom, kdo bude kontrolovat ombudsmana, kdo bude kontrolovat kontrolu ombudsmana, takhle se to ale myslím, že to zbytečné. Opravdu úřad ombudsmana pro ty nízkopříjmové, především pro nízkopříjmové občany, je tady nutný, je potřebný, my ho zcela podporujeme. Nám se pouze nelíbilo vlastně personální obsazení ombudsmana v minulém období, což byla paní ombudsmanka Šabatová, se kterou jsme mnohem nesouhlasili. Ty jsi, Lucko, zmínila, že SPD podala návrh zákona zavádějícího povinnost transparentního vedení účetnictví neziskových organizací financovaných ze zahraničí, ale proč pouze ze zahraničí? Nezasluhovaly by si stejnou péči i politické neziskovky, které jsou financované z českého státního rozpočtu, to znamená z našich peněz? Ano, ale tam je vlastně de jure tyto povinnosti a kontroly již na papíře existují. Otázkou je jejich vymahatelnost a ochota k ní a zejména pak jejich financování, kdy vlastně vedení státu, vlády, krajů a obcí mají 100% kontrolu nad tím, kdo a jaké peníze z jejich rozpočtu dostává. Tam je vlastně ten základ. A tyto politické síly nemají odvahu z různých důvodů zasáhnout. Mnohdy se těchto vlastně neziskovek a médií bojí, tak jim veřejně peníze dávají jako jakési možná výpalné, nevím. Poslední otázka, jak se SPD připravuje na krajské volby, protože do konce března proběhnou regionální konference hnutí, které schválí kandidáty do krajských voleb a projednají regionální volební programy hnutí. Má už SPD nějaké hlavní body, kterými se budete chtít v krajích speciálně zabývat, kterým se budete chtít věnovat? Ano, určitě je to doprava, dostupnost zdravotní péče a právě řešení tristní situace v oblasti sociální, ať už zneužívání dávek, vyloučených lokalit a podobně, ale to zase dle jednotlivých krajů. Teď mě tak napadlo trošku kacířská myšlenka, že třeba na Mostecku asi SPD příliš výraznou podporu mít nebude, když od nějakých skupin, které jsou tam početněji, jaksi zastoupené, ale záleží zase, kdo tam bude volit. No. Věřím, že tam bude mít podporu. Lucie Šafránková, poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sociálního výboru parlamentu České republiky, byla naším hostem na Svobodném vysílači. Lucko, moc děkuju, že jsi k nám opět přišla a informovala si nás o novém vývoji v rámci sociální politiky, sféry v sociální politice. No a my se budeme těšit na příště, kdy se budeme bavit i o rodině na prvním místě, balíčku těchto novel zákonných opatření nebo novel, které předkládá SPD. Budeme se těšit. Lucko, děkuju. Já moc děkuju za pozvání a přeju hezký zbytek večera. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale poslechnout si nás můžete také na YouTubeovém kanále youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. A tady prosím klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli kanálu a tím pádem nezmeškali žádnou z premiér Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.